chrániče bandáže, rozcvička. Někteří víc spravujou, než skáčou. Ale vám se zradil do nějaký Ušelanka. Defekt, tak tyhle dva furt něco opravujou. To je hrozný, co? Tak si kup ne za 30 tisíc, ale za 50 tisíc, ne? Tady tu překážku dneska dávám po druhý v životě. Kterou? Já poprvý. Pičatou. Já to jdu natočit ze spoda. Bomba. Pardon, to jsem odpěl. Cože jdeme dělat? Cože jdeš dělat? 180 bar spin. Já tomu nerozumím, ale jdu to natočit.
jsem šťastný. Jo. Úžek se blíží, hrozný vedro. Jste schvácený. Ne, to na těm se na ně sedí. To jak to nelej. Je mi ctí těmto borcům dělat servis. Dodávám jim tekutiny. Opravujeme defekty, utahujeme, nářadí. Dobře.